Já vás zdravím z Trnové u dalšího BBOčka, kde se hraje finále Sprinter X-Shopu. Jaký to je měsíc, ono je to tady vždycky na mě jak trošku náročnější. Jirko, jestli bys dovolil, já bych taky nejdřív chtěl naše diváky pozdravit, takže čus bus. No a teď hrajeme teda finále. No, v finále hrajeme květnového sprintera, je to vlastně šestý turnaj, protože jsme začínali v prosinci, ty to máš vždycky zmatený a nevíš jak na to. Každopádně máme polovinu letošního ročníku a dneska je to vlastně jeden z těch nejdůležitějších turnajů, protože v červnu a v prosinci hrajeme o dvojnásobný body. Je to i okořeněný tím, že vlastně senátor Michal, který je první v tom žebříčku a chtěl by to strašně vyhrát letos, vlastně zopakovat loňské vítězství, tak je nemocný. Takže dneska se finále neúčastní, je tady jenom jako divák, pozorovatel, takže on to určitě nebude, kdo po dnešním dni bude v tom žebříčku první.
jak jsme na tom v tom celkovém hodnocení, jak vypadá ten žebříček, je tam nějaké překvapení šokující? Já jsem nakous toho senátora, že jo, Michala, který je první, který v tom finále není, ale když se podíváme ten žebříček, tak dneska v tom finále je Dan Sedláček, Zdeněk Žabka, to je první, druhý ze třetím v tom žebříčku, hraje dneska i Honza Růžek, Věrka Váchová, Zuzka Lebedová, Karel Bárta je tam, takže z té první desítky tam, kamaráde, máme minimálně 6 hráčů, 7 dokonce koukám. Takže to bude velmi, velmi zajímavý. Takže já si myslím, že jsem na to strašně zvědavý, kdo to z nich bude, kdo vyhraje, takže asi se na to půjdeme podívat. Tak jo, jdeme na to. Kartička slevová, takže gratuluji. Tak a jdeme. Práťo, gratuluji. Takže my to uděláme tak, že já dám tohle, ty tohle a je to. Takže tisícovka pro Práťo Kulhanka. Druhé místo Roman Dirschmied, BC Kombat. Jde Práťa, BC Takže gratuluju, ano, přesně tak, já se podívám do análu po 2 letech. Roman Dirschmied, že potlesk pro Romana Dirschmieda. Tak a máme tady první místo a je vidět, že ty handicapy pomáhají, protože dneska vítězí opět žena a tentokrát je to Ivana Pádárová od nás ze Strike, takže Ivano, pojď sem. Gratuluji a finanční odměna za první místo je tvoje. Tak, takže zatleskáme ještě jednou vítězce. Tím bysme měli dnešní finále za sebou. Vy už máte volno. No a vedle mě už poznáváte Ivanu Pádárovou ze severu Čech, která zvítězila v dnešním Sprinter X-Shopu. Gratulujeme, jaký to bylo? Děkuji moc. Dneska to bylo docela pěkný. Hrálo se na duální mazací modelu. Bylo to pro mě nová zkušenost. Líbilo se mi to. Ještě, aby se ti to nelíbilo, tady na Trnové, připomínám pro ty neználky, je to herna roku. Co tomu vůbec říká, že tady Trnová vyhrála hernu roku? Tak. A co přemýšlíš, dobrý, ne? Určitě dobrý. No, ještě, aby ne, protože kdyby řekla, že je špatný, tak příště už se tady nezahraje. Přece jenom ale vyhrát ten, dá se říct, docela dobrý turnaj, kvalitně obsazený, tak jaký závazek na příště? Obhajoba. Tak uvidíme, budu dělat v podstatě pro to všechno, co budu moct. Co všechno? Zabiješ někoho třeba? Tak samozřejmě v bowlingu. Je samozřejmě v bowlingu. No tak jo, no takže ještě jednou gratulace, Ivčo. Děkuji. Tak ještě mi řekni, jaký bude vysvědčení. Neptej se.
Aha, dobře, tak nebudu se ptát. Máš nějakého chlapa novýho? Ne. Taky se nemám ptát. Taky se neptej. Na co se teda můžu zeptat? Na co chceš. Co tatínek? Nezlobí? Tatínek nikdy nezlobí. Kecáš. Tatínek nemůže zlobit. Jo, ty ho máš dobře vychovanýho. No, tak to je z dnešního sprintera všechno. Ivčo, pozdrav naše diváky. Rozloučíme se s nima. Ahoj. Ahoj, nazdar. Ahoj. Ahoj. Dobrý. Prostě jej to, jo?